Vážení přátelé, dobrý den. Já bych rád touto cestou se s vámi podělil o pár novinek, které jsem měl možnost se dozvědět a na které jsem si také měl možnost vytvořit vlastní názor při své cestě na analytickou konferenci do španělské Barcelony. Myslím si, že by bylo škoda, aby to zůstalo jenom v té komunitě, která se v Barceloně sešla. Tou první zprávou je, že obor ICT nebo IT podle predikcí analytiků se zdá, že poroste více než hrubé domácí produkty jednotlivých zemí. To horší zprávou je, že se očekává, že hrubé domácí produkty jednotlivých zemí v následujících kvartálech, možná v následujících krátkých letech neporostou a že ty jejich růsty, jak se pěkně pozitivně říká, budou záporné. Další zprávou je, že i podle analytiků, kteří se věcí zabývají nejenom v Evropě, ale po celém světě, Algotech dělá to, co přesně naši zákazníci dneska potřebují pro to, aby ve svém podnikání byli úspěšní. Pomáháme s jejich komunikacemi, s komunikacemi s jejich zákazníky, ať už jakýmkoliv kanálem, pomáháme jim s ERP systémy, s digitalizacemi, s robotizacemi a automatizacemi výroby, pomáháme jim pomocí CRM systémů, s jejich marketingem, se znalostí jejich zákazníků. Máme svoje vlastní cloudy, to znamená, že jsme schopni jim provozovat jejich systémy, pomůžeme jim s bezpečností, našim zákazníkům zároveň dokážeme a dokazujeme to na velkých projektech vyvinout aplikace přesně podle jejich potřeby a dokážeme to zabalit do podoby komplexního IT outsourcingu a komplexně pečovat o IT zákazníka. Rostou aplikace, které jsou poskytovány v režimu SaaS, Software as a Service, roste takzvané PLG, což je Product Led Growth, to znamená, že se firmy snaží nabízet svoje produkty na vyzkoušení, tak aby se na ně člověk zvykl a potom teprve za něj začal platit. Co naopak podle předchozích očekávání vůbec neroste, tak je prodej notebooků, který se za poslední kvartál propadl zhruba o 15% a další propady se očekávají. Co se prozatím vůbec nechytá, jsou věci spojené s bývalým Facebookem, takzvaný Metaverse. O to v tuhletu dobu nikdo zájem nemá a podle predikcí se zdá, že do roku 2026 se nic významného nestane. A co zatím se zdá, že se nijak ve velkém nerozšiřuje podle analýz a podle prodejů, je využití 3D tiskáren. Hodně zaznívá pojem sustainability neboli udržitelnost, který je o tom, že bychom hardwary, které dneska používáme, měli buď to používat déle, nebo by velcí výrobci, kteří už jsou dneska v podstatě i nuceni, někteří se sami, někteří jsou nuceni do toho se zavazovat k tomu, aby hardwary, které třeba už někteří zákazníci nepoužívají, tak aby je opravovali, aby jim vyměňovali obaly a tak dále, ty casey, a dávali je k dalšímu použití. To je takové, já tam takový zajímavý pozorování na tom, že ty výrobci vlastně jdou sami proti sobě. Oni vydělávají na tom, že prodávají nový a teď jsou tlačeni k tomu, aby prodávali starý, ale já věřím, že pro naši společnou planetu je to pozitivní posun. Co se zdá naopak, že nemusí být pro zákazníky tak pozitivní, je, že je předpovídána vlna velkého zdražování v oboru, ať už jsou to hardwary nebo cloudové služby od velkých hyperscale dodavatelů a to je to, na co ti, kteří tyhle ty věci využívají, se budou muset připravit a ty negativní vlivy, ať už je to úroková sazba, kterou má FED, nebo zdražení energií, ale hraje v tom třeba roli taky to, že
dneska má dolar větší hodnotu než euro a ti velcí američtí dodavatelé samozřejmě nebudou chtít ztrácet. Takže i toto v tom bude hrát roli a analytici předpokládají v některých případech i přes 30% zdražování. Algotechu by se to tolik týkat nemělo. Nevím, jaké máte zkušenosti vy ve vašich firmách, ale co úplně zmizelo, je fenomén takzvaného bioidu, což znamená bring your own device, vlastně politiky, která umožňovala i do větších firem přinášet zaměstnancům, kolegům vlastní zařízení k vykonávání práce. Toto úplně utichlo a zdá se, že firmy si s tím opravdu jako z pohledu bezpečnosti, která je jedním z největších, nebo z témat, které nejvíc rezonuje, tak z pohledu bezpečnosti si s tím firmy opravdu neumějí poradit tak, aby to pořád bylo uživatelsky přívětivé. A proto toto téma úplně zaniklo a není o něm vůbec slyšet. V roce 2019 se v podstatě o ničem jiném nemluvilo. Poslední věcí, která je strašně zajímavá, že spousta analytiků se snaží předpovědět takzvanou černou labuť. To znamená událost, která se předpovědět nedá. Zabývají se tím, píšou o tom dlouhé texty, já jsem hodně jich přečetl, ale skutečně nemůžeme předpovídat něco, co je nepředpovídatelné. Pokud vy máte nějaký vlastní postřehy z našeho oboru, pokud se o cokoliv s námi chcete podělit, tak nám napište nebo zavolejte nebo cokoliv, jakýmkoliv komunikačním prostředkem se s námi spojte a velice rádi si o tom popovídáme. Děkuju moc za pozornost. A ještě jedna věc. Algotech bude mít od 2.1. roku 2023 nové logo, které postupně začneme vyměňovat, postupně ho začneme používat, tak se nelekejte, budeme mít modernější vzhled a po nějakou dobu budeme používat loga obě, ale 2.1.2023 už bychom měli používat jenom logo jedno. Moc děkujeme za přízeň.